Takže teď si představíme kukry mačete od Cold Steel. Já jsem ji kupoval asi za 800, jinak teď už je levnější, dá se pořídit asi za 600. Výhoda tady u toho je ten její tvar, že vlastně máte tady jakoby takový tři druhy ostří, kdy tady to vám může sloužit na nějaký stahování z kůže, je to taková jemná část. Tady to je hodně hrubá část, kdy ji používáte na sekání například i stromů, je to fakt pracant. No a tady ta část taky třeba na nějaký vyřezávání, ta je taky hodně jemná. Jo, ale jako celkově se s takovouhle velkou mačetou špatně vyřezává. Je to spíš místo sekirky. Ji používám, to je úplně výborný. Je to z nějaký dvojky, trojky plechu, takže je to trošku měkký a dá se to ohybat, ale to myslím, že ničemu nevadí. Když vám přijde, tak vlastně to ostří celý je počerněný a je hodně tupý, takže si to musíte celý vlastně dobrousit. Jinak tady je vidět, že už se mi to láme, ale je fakt, že už ji používám dost dlouho a dělám s ní celkem prasárny, takže už se to dalo celkem i čekat. Tady je dírečka na nějakou šňůrku na provlečení vlastně ruky, ať se vám dobře drží. Celkově vlastně ten uchyt krásně padne do ruky a akorát nevýhoda je, že to je vlastně z nějakého plastu a trošku to, když se vám spotí ruka, tak to trošku klouže. Nicméně výborný pracant na jakýkoliv zálesácký nebo bushcraft činnosti. Teď si ukážeme například, co s tím jde dělat. Nějaký takovýhle kmínek, ten vůbec není žádný problém s tím. Krásně kolem dokola a kukryna si s tím úplně suprově poradí. A říkám, je to tady vlastně tím se seká a je to opravdu pracant, dělník a já ji můžu vřele doporučit, ať už třeba na osekávání nějakých větví, kolikrát můžete potřebovat postavit nějaký přístřešek na to si nasekat nějaký takovýhle větve, použijte ji. Další třeba na přístřešek si dáváte zelený chvojí, takže přijdete ke stromu a uděláte jenom šup, šup, strom je oholený. Bacha teda na ničení stromů, ale když budete potřebovat, tak určitě vám pomůže. Další věc, na zátop, potřebujete rozjat oheň, potřebujete zase to suchý, smrkový větvičky, takže přijdete ke stromu, takhle dvakrát seknete podél něj, větvičky vám opadají, jenom si je vezmete, schrábnete. Je to fakt superová věc, no, tady u toho, takže já jsem s ní velice spokojený, i když je pravda, že ostří teda moc nedrží, ale můžu ji každopádně určitě doporučit. Takže Cold Steel kukry mačeta.